všichni, vítám vás u dnešního videa. Dnešní video je po dlouhé době vlog. A v dnešním videu vám chci ukázat, prostě jak zase teďka probíhají mé dny, možná vám říct nějaký story time o mé nemoci, kterou jsem teď měl, a vstanul jsem a je 7:25. A já mám být 7:40 ve škole. Takže jdu foforem něco ze sebou dělat, takže čus. Právě jsem přišel ze školy a dneska to bylo super docela, takže jsem si to užil, já si tu ještě nabiju kameru klasicky a za chvíli se zase uvidíme. Tyto mojí holce balíme dárky. Tamhle je jeden, tady jsou další. Tak právě jdeme s tetičkou pro naší sestřeníčku na zastávku, takže pozdrav, tetičko. Ahoj. Ahoj! Sestřenka má nádherný balkon, takhle má sedačku se stolem. To má takhle... Já už jsem zase v mikině, protože jdeme venčit a je momentíček 6:40, abyste mi věřili. A já mám takové stolíčko, já když jdu vlastně do školy, tak zaspím a jsem v 7:15, v 7:20 a tak. A když je víkend, tak já prostě vstávám v 6:00. Jiminko, na to, že je 6:40, tak je hezké počasí, že ano? Je 7:43 a my jsme přišli s tetou z procházky, takže jsme byla asi hodinu venku. A tím už je to otírá, bo je osprchovaný. A já si jdu ještě teďka natáhnout tam na nějaké filmy si dívat. Takže, vlastně já jsem ve čtvrtek. Tak vlastně minulý týden, dneska je totiž 12. sobota, ale já ne tento čtvrtek, ale minulý čtvrtek jsem chytil vlastně, mě začalo bolet v krku. Pak za dva dny, což byla sobota, minulý týden, a tak mě vlastně začala být rýma a tak dále. Hned po rýmě druhý den, vždy po rýmě chytnu počínající zánět středního ucha. Takže jsme jeli k lékaři, ta nás vyšetřila, paní doktorka. Mě teda. No a měla jsem vlastně zase počínající zánět středního ucha. Takže jsme pak přijeli domů, já jsem začal kašlat, bral jsem nespočet tabletek, je tu Nasivin spray do nosu, potom nějaké tabletky Sinutin, nevím jak se to jmenuje, Sinutin asi, tu jsem bral na jakby odhalenění, potom Ambrobene na kašel, potom kapky do uší a takové různé věci. No,
A potom jsem teda měl ten kašel, pak už to bylo jenom ta rýma, bolest ucha, kašel. A vlastně ve středu jsem šel k ušnímu. A už ve čtvrtek jsem šel do školy a už jsem v pohodě. Akorát teď mám akorát rýmu ještě, no jinak už jsem v pohodě. Já jedu dneska za babičkou, takže už se hodně těším. Je 9.39 a mně jede autobus kolem 1, kolem 13. hodiny. Takže se těším a zítra jedu s mojí tetičkou taky. Vlastně směrem ke papičce autobusem, ale jedeme trošku jinam. Teta jde totiž na nechty a já tam budu jako doprovod. Já jsem vám chtěl ukázat naší zahrádku. Zahrádku, jestli vám můžu teda ukázat, tak bych vám ji rád ukázal. Vteřinku. Tak to je, když dlouho nevidíte. No tak já dobře. Já nevím, jestli to vidíte, ale toto je naše zahrádka teda. Máme tam rajčata, rybíz, máme tam rajčata, rybíz, tu, ježiš, jak ona se jmenuje, petržel, pažitku, cibulku, mátu, meduňku a jahůdky. Takže super. Okýnko se teda rozhodnul, že chce jít do okna. Tak to je okýnku. Tak na chvílinku tě tam necháme. A budeme tě hlídat. A za 5 minutek tě vezmeme, jo? Tak si tu šluň. Jsme ještě zapomněli sundat balónky z brachových 18. narozenin. Já jsem natáčel vlog. Mám ho pořád na mobilu, ale já mám stříhání na tabletu. A mě to na ten tablet jaksi nejde poslat, takže to bude chvilinku trvat. Takže nevím, kdy může být, ještě nemám fakt ani sestříhaný. A pořád mi to píše, jakoby, že neúspěšně odeslané soubory z mobilu do tabletu. Snad to půjde co nejdřív a snad co nejdřív uvidíte vlog z 18. bráchových narozenin. Jo, a toto máme čili papričky. Velké, že? Ještě tady máme nějaké. Jsem vystoupila, jsem tu s babičkou. Ahoj. Ahoj. Těšila jsem se na tebe. Já taky. Ahoj. Tak já jsem byl v autobuse, ale moc jsem vám to tam netočil, protože vlastně tam bylo strašně lidí a všichni se na mě tak zrovna dívali, jak by mě nějak znali nebo co. A úplně jsem byl jenom na mobilu a tak úplně. Aby se jakože všichni otočili, furt se na mě dívali, nechápu proč. Ale tak jsem, když jsem psal si s rodičema v autobuse, tak vlastně jsem se tak jakby foťákem tak ze spoda takhle se vyfotil na obličeji, jakože tak a takže vám tu dám menší sestřih. Tak jsem právě u babičky a dali jsme Kubovi na Andulce takový jetel, takže snad mu to bude chutnat. A vy můžete vidět, tu má babička vnoučky. No, to jsem já. Tady babička bydlí, má prosklený balkon a tamhle chodí se dávat na lavičky, když je hezky. Ano, ano, tam je. Se chodí na pivo. Ano, tady. A tam na té lavička babička se dává s babkama. Ano, ano. Takže takový menší room tour. Tady má babička takhle křeslo, tady se dává a dívá se takhle na televizi.
Tady má babička kuchyň, kde jí za chvíli budu vařit kávu. Tady je lednička, ale tu máme fotky takové krásné. Tady má babička takhle poličku. Mám takovýhle stojan, ne vás? Tak, jdeme babičce udělat kávu. Takže vezmeme hrníček, varnou konvici, máme tam napuštěnou vodu. Vás učím, jak dělat kávu. Tak, vezmeme si kávu a lžičku. Pustíme tady varnou konvici. Jede. Tak, odkroutíme. Babička má ráda dvě lžičky, takže jdeme dvě lžičky. Šup. A je to. Chvíli vydržíme. Tak, varná konvice nám trošku zlobí, takže ona se takhle otvírá, když to projde bodem varu. Zalijeme. Babičko, chceš to plné? Ne, tři čtvrtě jenom. Aha. Tak. A ještě jí to teda babičce zamícháme. No a teď by tě prosila mi nachystat tomu nějakou dobrotku. O, dobře. Tak. Mohly by být třeba vanilkové rohlíčky, ano, co tady máš? Ano, být, ano. Dobře. Takže, vezmeme nožík. Teď si já musím nějak podstavit, to se mi zbořilo. Tak. Tak, jdeme to rozřezat teda. Takže, ať ten vrch... Ať to můžeme nějak rozdělit. Můžeš to dát na talířiček. Jistě. Takže vezmeme tady. To si pochutnám. Talířiček. Tak. Tak mám tady konečně mojho vnoučka, který mi obslouží. Tu starší babku. Můžeš tam to dát víc, protože si můžeš aj ty nabídnout. Já ti dovolím. Děkuji. Ať to taky nějak vypadá. Už to bude. Máme to, babičko. Ještě trošičku. Tady takhle. Ještě dáme. Teď nám to ukáž, jak to vypadá, protože to nevidíme. Tak to zvedni, prosím tě, takže, ať se na to... vypadá to takhle. Tak. Výborně. Tak můžeš to zanést na stůl. Jistě. Babička mi tu koupila brambůrky, které mám strašně rád, tyhle mám oblíbené. O, babičko, ty jsi mi koupila aj pomazánku a la kráp. Ano. To já strašně miluju, to můžete vědět z videí. Tak, takže... já ještě asi, když máme tu svačinku, tak si vezmu tady brambůrky, nasypu si jen pár, zbytek si nechám na jindy. Dneska budeme, možná budeme večer aj cvičit. Tak, nasypu si pár
teda preclíků takzvaných paprikových. Zbytek si nechám na později. A máš aj šunečku, jestli budeš tě na večer. S rohlíčkem. No. A ještě jsem ti koupila dobrou vodu. Je, děkuju, babičko. Tak, no, no, tak já si ju naliju. Ano. Tak. Teď vás mám na hrncích. Tak, nalijeme. Tak ještě tu doneseme babičce kávu. Tak. Patrně, ať se nespálím. Tak. A je to. Takže babičko, dobrou chuť přeji. Děkuju. Tady mám já takový svůj koutek. Tady vždycky, když přijdu, tak tu mám kalkulačku, fixy na kreslení a taky nějaké na doktora potřeby. Takže tady u babičky vždy mám super den. A my se tedy jdeme na svačit. Ahoj! Ahoj! Dobré ráno, je 7.28, já jsem vstával v 7.00, přesně ano, a hned jsem si jakože vyčistil zuby a umyl jsem se a takhle, protože my musíme v 8.15 s mojí tetou vyjít na autobus, jdeme 2,5 kilometru, takže tam musíme být do 8.51, takže proto vycházíme tak brzo a vlastně teta jde na nechty, takže já tam budu jako doprovod a pak pojedeme zpátky. No a ještě jsem vám chtěla říct, že no, už asi nic. Tak, je 8.21 a my vycházíme na autobus. Já jsem si teda vzal takhle koženku, rifle, tričko a my můžeme jít. Ahoj, teto. My jste to došli teda na zastávku. Je 8.44 a 8.51 nám dojede. Bylo to tak přibližně 45 minut a my už jsme teda vyšli a teta má krásný výsledek, má nádherné nechty. Takže, jak jsi s tím spokojená, teto? Super. Tak už jsme se z nechtů přesunuli do obchodu s naší rodinkou. A jsme teďka v nějakém oblečení. Jsem si teda vybral takové dovolené kratěsy, tak uvidíme. Takže já měl v McDonaldu jsem si dal
dneska, protože po dlouhé době opravdu, já už jsem necvičil asi tak měsíc. No a takže dneska po dlouhé době se vracím k Pamele, protože jsem si říkal, když už si dáš mekač, tak už musíš začít cvičit. Ale dám si dneska, že to je poprvé po dlouhé. Normálně se obratila naopak lampa, počkejte, já vám to ukážu. Já jsem měl vždycky to, a když to bylo dole, tak to bylo zhasnuté, a když nahoře, tak to bylo tak to bylo rožnuté. Chápete to někdo? No a takže dneska si dám asi, já nevím, jestli to je 14 minut nebo co, ale dance workout, takže se na něj těším a jdu vám ukázat, co jsem si, jo a v tom McDonaldu jsem si dal teda jeden cheeseburger, malé hranolky a malý pomerančový džus, takže jdu vám ukázat, co jsem si koupil ve Sport Direct, nebo jak se to jmenuje. Takže tady mám teda jako první takové žluté tričko, mně se třeba strašně hodně líbí, je takové, jakby takové přírodní, strašně se mi líbí, takže super. Potom, já mám takové kraťasy, že já mám prostě takové černé, také kratší nad kolena a pak mám ještě takové modré nad kolena a zbytek mám jakože pod kolena, takhle třeba tak a jsou strašně hrubé. Já vám ukážu jeden. Vidíte, takovéhle jsem myslel, oni jsou strašně hrubé a jsou dlouhé pod kolena až, říkat, nevím, jestli to vidíte. No, takže co jsem chtěl tím říct? Já jsem tím chtěl říct, že jsem si koupil kraťasy a to hned dvoje, protože tam byla sleva, že když koupíte dvoje, tak to máte za levnější cenu. Takže takovéhle modré jsou bez síťky, což jsem strašně rád, že to nemají síťku. A jsou to Sondico asi se to čte. A je to strašně takové, oni jsou strašně příjemné, v pase jsou super a látkově jsou úplně bomba, takže super, co za to jsem rád. No a vlastně stejný materiál a i stejné jsem si koupil. Taky Sondico, aha, takovéhle bílé, a tež se mi strašně líbí barevně a jsou takové prostě příjemné. No a poslední věc, co jsem si koupil, jsou teda Adidas, to jsou takovéhle, jakby, no prostě takové letní boty nějaké, cukle, takže mě se strašně líbí, chtěl jsem, jakoby líbily se mi aj modré, ale černé mě jakoby zaujaly víc, víc se mi líbí. A to je všechno z mého holu, takže ještě jedna informace. Chtěl jsem vám říct, že Legoděj, už jsem to oznamovala na Instagram, Legoděj bude vycházet pouze pondělí, středa, pátek v 19.30. Jelikož jsem zjistil, že škola a tak nějak to nestíhám, takže v 19.30 pondělí, středa, pátek bude vycházet Legoděj. Takže zatím u cvičení. Jo, a možná si vezmu i ty nové kraťasy. Tak, ježišmarja. Vzala jsem si teda modré tílko, nové modré kraťasy. Oni jsou fajný, vidíte to? Že jsou nad kolena, to já miluju. A modrá žininka, takže ladím úplně skvěle. Pamela je nachystaná, je to teda 12 minut happy cardio workout, jakože cardio, takže můžu být na to.
dneska konec. A já jsem si zjistil, že poprvé happy dance cardio není nejlepší. Já se jdu rychle osprchovat, protože se říká, že čím víc se potíš, tak to máš potom osprchovat, ať jakože tím ten pot nezůstane a vlastně si zhazoval kalorie úplně zbytečně. A jdu se osprchovat, jdu se nachystat do školy a jdu si lehnout a zítra začnu stříhat tenhle vlog. A už vím, že každý den, i když je to pro mě náročné, tak každý den si budu dávat ten happy dance cardio workout. Tak se mějte krásně a zase někdy příště. Ahoj.